jen silní odolávají podvodu. Lidé se srdcem jsou smeteni krásy. Kosmické jaro. Ta hra je sice docela stará, ale bylo to stejné tenkrát i dnes. Hromadné vyhlazování. Gigantické krádeže. Berte, dokud se dává. Spí a nejí. Za pár šupů se štvu, burcuju. Hlavně, že jste nic. Lhostejnost a happy end je obrana vůči deptajícímu principu. No já to pamatuju ještě jako kluk z Trejdo. Ty nejsi schopna sebe menší logiky. Celou tu dobu jsme byli na záchodě. Dřív si aspoň povídal, teď už si jen asi něco myslí. On něco ví. Ale já vám vlastně neřeknu, co to bylo. Jak to konkrétně pojmenovat? On je statečný! Ne! Jenom jsem se dotýkal své vlastní niterné existence. Člověk si má zpívat a užívat života.